Kamínka Brál s dáma Pejcíku Kaňkovský, za ním Adrian Šírek z Jablonce. A je jasné, že mistrem Slovenska bude David Zverko. A mistrovský titul na Slovensko v kategorii juniorů odveze David Zverko, CK Žiar nad Hronom. Tak stále ještě opatrně. Chlapi, tady máme tři nejrychlejší v juniorské kategorii. Poprosím, opatrně, stále ještě dojíždí. My zatleskáme. My je tady ještě chvilinku vyudíme na tom slunku. A mistra Slovenské republiky v kategorii juniorů nám ocení trikotem a zlatou medailí inženýr Ivan Charvát. Takže velký aplaus, David Zverko, to je to jméno. A jinak Honza Hlaváček už dojel a ten byl poslední na mezičase, takže bychom už měli mít opravdu všechny v cíli, takže už tady můžete být v tom prostoru před pódiem v klidu a třeba si jít vyfotit dřív, pokud potřebujete. Ještě jeden, tam měl být opatrně dojet. Tak my gratulujeme a teď už pro ty fotografii, pojďte blíž. Chlapi, to je váš moment, to je sezóna 2014, pojďte k sobě. Já už vím, proč ten David chtěl vyhrát. Tak a my samozřejmě aplaudujeme všem, pojďte. A jednu hromadnou fotografii poprosím předávající, rozdělte se.